Já tady vítám našeho druhého oficiálního hosta v našem druhém pořadu. Je jim Csaba Bodnár z kapely Aspera. Přesně tak. Čau. Ahoj. Já se tě zeptám, otázka mimo jakoby otázky. Ježišmarja. Csaba Bodnár, to není úplně jako jméno pro kluka ze středních Čech. Ale tak prvně, čte se to Csaba. Csaba, pardon. Tak. A za druhý je to maďarský jméno a podědil jsem ho tak nějak po předkách a tak. Já umím maďarsky jenom těhárom, takže maďarsky se bavit nebudem. Ne, to bychom se nedomluvili. Dobrý, fajn. Pojďme na otázky. První otázka. Řekni nám něco o sobě. Co tě vlastně přivedlo k muzice? Jaký byl ten první impuls a jaká byla ta cesta vlastně do Aspery až? Jasně. Ale tak jako úplně, když nebudu počítat nějaký začátky s kámošema, prostě v obejváku, kde jsme si hráli na metalové hvězdy, tak mě k tomu přivedl vlastně kamarád Roman Hoyer, který už teda bohužel je nahoře, tak ho zdravím. A díky němu vlastně jsem se dostal do své první kapely, která se jmenovala Ad Gladium. Tam jsme nějaký rok spolu hráli, pak jsem tam odsud nějakým způsobem odešel. Přešel jsem do kapely 80's Fate, která byla vlastně předchůdcem Aspery. A to je taky taková dlouhá historie, to nemá cenu tady rozebírat. A vlastně pak jsme skončili všichni tak nějak v Aspeře a jsme tam do teďka. Výborný. Tak, a když už jsme teda u té Aspery, tak nám tu kapelu představ. Proč by vlastně si lidi měli pustit vaši muziku, přijít na koncert? Co je na vás? Co je tam to grow? Tak no, určitě prostě aspoň z nás nebo za nás hrajeme prostě metal, který se líbí za prvý jakoby nám. Snažíme se vlastně míchat vícero stylů a i tím pádem jsme si vlastně ten náš styl pojmenovali jako mashup metal, kde prostě snažíme se tam dávat prvky třeba death metalu, prostě melodického metalu, já nevím, prostě nějakých crossoverů a tak dál. Jasně. To si myslím, že takový by mohl být tahák pro ty lidi i nemetalisty, aby se nás poslechli. Jasný, chápu. Výborně. Dobře, já prozradím našim divákům, že ty jsi baskytarista. Přesně tak. A já vím, že teďka jste trošičku jakoby upgradeovali ten váš ansábl, když to řeknu takhle. Já nevím, jestli vám ty mikrofony teďka nebudou, protože už se chystá kapela Mystika, zvučí, tak nevím, jak to úplně je, ale nevadí. Vraťme se k té otázce. Prozrať nám nějaký ty technické věci. Normálně se ptám, jak nějaký nástroj hraješ, Přesně, jednak ten aparátek nám prozrať. Tak jak jsi říkal, my jsme vlastně ještě do loňské zimy, tak jsme hráli všichni přes klasické aparáty, krabičky, já nevím co všechno. Ale vlastně při zimní nějaký přestávce, co jsme měli, tak jsme se rozhodli jít do kompletního in-ear systému, což znamenalo prodat veškerý aparát, nakoupit si multi-efekty a vlastně teď nejdeme přímo do uší na stage a nějak se s tím zatím ještě trošku pereme, je to pro nás nový, ale snad to zvládneme. No a já myslím, že to bude dobrý potom, až se na to zvykneme. Jasně, já musím prozradit divákům, že jsem ten setík viděl teďka kluků, mají odehráno už dneska a v podstatě jsem nepoznal, že tam nebyly ty aparáty. Jako. Tak. Já sám za sebe musím říct, pardon, že ti skáču do řeči, já jsem furt ze staré školy a pokud mi ta basová bedna netlačí do noh, tak jsem z toho celý pasti. Nicméně chápu, že prostě spousta kapel jde teďka touhleto cestou a je to asi jednodušší pro zvukaře. Jo, tak určitě, ten zvukař si to pochvaloval, že jsme přijeli vlastně připravený tak, že on měl minimum práce a jo, bylo to hezký slyšet takhle hodně. Super. Tak pojďme na další otázku. Prozrať nám nějakou pikantnost ze stage, z koncertu, nějaká nabídka k sňatku. Já jsem to říkal minule Terce Fialové z Alkes, z Mystiky, tam se to vyloženě nabízelo, ale na koncertech se zažije s fanouškama spousta srandy, takže zkus nám něco hodit do placu. Ale my jsme takový jako, až ne úplně možná zajímavá kapela pro bulvár, protože se chováme slušně, chodíme spát 10 hodin, nepijeme pivo a tak dál. Ne, ale jako opravdu nemáme úplně nějaký jakoby historky a la z natáčení, který by tady bavili, ale jako zajímavost, co mě tak napadá teď, tak my jsme vlastně taková jako multikulturní kapela, protože sice jsme teda ve 3 lidech, ale Janis, zpěvák a kytarista, tak ten pochází z Řecka. Já jsem se narodil na Slovensku a vlastně takovou jakoby českou stopu tak zachraňuje akorát bubeník Míra. No a jako
kdyby jsme hráli možná někde v zahraničí, tak všichni budou říkat, jo, super kluci, to je prostě, máte to perfektně poskládaný, je to hodně zajímavý. Bohužel jsme v Čechách, nikoho to nezajímá. Ale nevadí, i v Čechách mají lidi rádi cirkus, takže proč ne? Výborně, pojďme na poslední otázku a to je nejbližší plány. Jaký máte s Asperou? Nějaký koncert, nějaký koncertíky, klípeček, nový CDčko? Ale v první řadě si chceme užít vlastně takovou tu mini tour, kterou jsme si domluvili právě s kapelama Alges a s váma z Genotype. To si chceme hodně užít, to se přiznám. A pak druhá věc, bohužel vlastně před tady tou malou šňůrou, tak od nás odešel kytarista Honza, což byl docela velký zásah vlastně do celkové muziky, ale nějak se s tím popasujeme. A vlastně až odjedeme tenhle trojkoncert, tak se budeme snažit prostě to nějakým způsobem vyřešit a uvidíme, jak to skončí. Třeba zůstaneme ve 3, uvidíme. Já si myslím, že to klukům normálně dneska šlapalo, i v těch 3 to byl tlak jako prase, takže já za to děkuju za rozhovor. Já děkuju, že jsem tady ten rozhovor mohl udělat a snad se uvidíme ještě někde a nebudu tak nervózní. My se samozřejmě, takhle si prý máme dávat pěsťáka, říká režisér a pivečko, takže na zdraví vám všem. Já ještě než vás pozvu na klípek Aspery, tak vás poprosím o odběry, od lajky, o zpětný komentáře, jakýkoliv nápady, jakoukoliv zpětnou vazbu. Budeme za to vděční a budeme se těšit u dalšího pořadu Metalová zpovědnice. Mějte se, čau. Someone has to break the chain. Try to look out for the light. I will break this chains alone, and him like behind the soul that will lead me to the sky. And I follow the path I like, and it leads me somewhere. And what you thought was true, we're all inside again. We're all inside, and they break back. They think you're not run away. I don't give up the chance from all the light. There's only one in the light side. You be gone.
change.